Ahoj, vítám vás u dnešního videa, ve kterém vám ukážu, jak tisknout na vaší 3D tiskárně více barevně bez MMU nebo AMS. Vlastníte nebo plánujete si pořídit 3D tiskárnu? Pak jste už určitě slyšeli o možnosti vícebarevného tisku. Ten ale obvykle vyžaduje modul MMU nebo AMS, což může být drahé. Já vám ale ukážu způsob, jak dosáhnout stejného výsledku úplně zdarma. Než ale začneme, nezapomeňte dát like a odběr. Pomůže to YouTube algoritmu, aby se tento tip dostal k více lidem a ušetřil jim zbytečné výdaje. Díky. Nejdříve si budeme muset nainstalovat Orca Slicer. Ten bude v tomto postupu klíčový. Odkaz na stažení najdete v popisku videa. V jiném sliceru jsem tuto funkci zatím nenašel, takže pokud o jiném víte, napište mi ho do komentáře. Po instalaci otevřeme Orca Slicer a přidáme naši tiskárnu. Já už mám software nainstalovaný a přidanou moji tiskárnu Prusa MK3. Ale vy si můžete přidat jakoukoliv tiskárnu, kterou používáte. Vytvoříme nový projekt a naimportujeme náš 3D model. Velmi důležité taky je, že model musí být správně rozdělen na části. Například ve Fusionu 360 by měl být rozdělen na samostatná tělesa. Každá barevná část musí být zvlášť těleso. Pokud byste měli zájem, můžu o tomhle natočit další video. Nejlepší formát pro import je STL nebo OBJ. U OBJ však ale může dojít ke změně velikosti modelu, takže si na to dejte pozor. Klikneme na ikonu nastavení tiskárny, přesuneme se do kolonky G-code stroje, sjedeme dolů k možnosti změna barvy a napíšeme příkaz M600. Uložíme nastavení tím, že klikneme na ikonku Uložit. Klikneme na tuto ikonku filamentu, kde můžeme přidávat a přednastavit barvy, které budeme při tisku používat. Je dobré si zde uložit všechny filamenty, které plánujeme použít. Klikneme pravým tlačítkem na model, zvolíme rozdělit na části, přepneme se do záložky objekty, kde se zobrazí jednotlivé části modelu. Klikneme dvakrát na barevné políčko u každého objektu a vybereme odpovídající filament. Teď už jen stačí kliknout na sliceovat a máme hotovo. Během tisku se tiskárna zastaví na výměnu filamentu, jakmile dojde k místu určenému pro změnu barvy. Ručně vyměníme filament. A to je vše. Takto můžete tisknout vícebarevně zcela zdarma bez nutnosti AMS nebo MMU. Pokud se vám video líbilo a již jste to neudělali, dejte like a přihlaste se k odběru, abyste nepřišli o další užitečné tipy. Najdete mě také na TikToku, kde sdílím další tipy. Odkaz je v popisku. Díky za sledování a ať vám to tiskne.